Začalo to kdysi, když jsem byl malý, zůstalo to ve mně, deprese na zdech, stavy, obavy se mi pomalu dostávaly do hlavy, příjem byl malý, zatímco do kapsy hluboko byly stavy. Těžké noci s obavami, co bude dál, jestli budu dýchat a sebeláska se mi bude smát, jak umírám, jak vnímám, jak snívám, jak trousím víru dostat se z toho sám. Připadá mi, že to nedávám, že to nezvládám, svůj psychický stav. Na zemi je gravitace, nechápu ty emoce, nechápu, proč to se mnou háže, i když nechci. Přijde mi, že nemám kontrolu nad svým já, ale kdo jiný ho má mít? Kdo jiný ho má mít, nežli já? Snažím se přemýšlet o mých činech vůči lidem, snažím se pochopit své jednání zpětně vůči lidem. Emočně rozmrdaný, odkud však nevím, emočně na dně, i když svítí slunce a padá ranní rosa. A mně je kosa. Snažím se najít způsob, jak vždy najít správné řešení. Těch chyb v životě je tolik, že mi zůstalo jen psaní.